Typickým materiálem pro podklad ikony je dřevěná deska, jako v tomhle případě například lipová, ale jsou možné i jiné druhy dřeva. Často bývá deska z lícové strany vydlabaný žlábek a ze zadní strany bývá zpevněná příčnými svaky. Dále je na desce nanesený takzvaný levkaz, po vysušení vybroušený, co možná do maximální hladkosti. Dál se přistupuje ke kresbě. Většinou je to kresba tušová, ve které je dobré mít kvalitní štětec, nejlíp kuní se špičkou. Kresba vlastně vymezí tu základní kompozici, určí tvary budoucích postav a dalších prvků, ze kterých je sestavený námět. Pokud se říká, že ikony se píší, tak už tady máme možnost si všimnout, proč tomu tak je. Že vlastně ta kresba vytváří jako kdyby písmové znaky, které potom na závěr mají být čtené jako nějaký specifický jazyk. Už tady v kresbě se projevuje takzvaná obrácená perspektiva, typická pro ikony. Při kresbě postav mě napadl takový příměr, že kresba postavy, jako kdyby byla kostrou té postavy, kdy jednotlivé tahy štětcem jsou jako kdyby kostmi té kostry. A ta kostra potom v pozdějších barevných vrstvách je jakoby naplňovaná tělem, oděvem, smyslem, prostorem, světlem.